Už? Jeldo, zařaď tam ale! Jeldo, ty netočíš vůbec! Kurva, on nejede! Dej tam, teď mám zpátečku. Ne, ještě ne. Pojď, kupni s ním. Srovnej kola, Jeldo, dej levý rejt. Srovnej kola. Dej levý rejt. Jeď, Marťas. Dobre, stůj. To on už jede. Ty pičo, ta spojka teď dostala, vole. Ty vole, to plný rejda, ještě nežel zpátečku. Co si...